Připravte si! Inženýr stačí! Konnichiwa, moje meno byt profesor Bu. Z dalekého ostrova Shikoku jak vám tu. Odpoledne vaši žena pozvat na sake a večer ja ji ukázat, co to být bukake. Co to být celá noc probdělá, když práce k vám žhavice dobělá. Bukake! To ví, když se vám staví Bukake! když jako konev kropit Bukake! o to být na plek zdraví, kdo neznat